Policie zadržela Tomáše Tomana. V roce 2008 utloukl mladíka. Nic z toho se nestalo. Expert z oboru biomechaniky potvrdil, že svou oběť umlátil. Pan Toman poškozenému smrtelná zranění způsobit nemohl. Kdyby nikoho zabil, tak bych se mi neodvážil podívat ani na oči. Matematika zločinu od 28. júla iba na Vojo.